Ahoj, děkuji Kačence, že se mohu účastnit tady Filipo Jakubského pásma. Filipo Jakubská noc, to je magická noc. Noc, kdy se mají plnit přání. A ohledně přání vám toho asi nejvíc řekne Kačenka, protože to je její specialita, jak sama říká. A já vám řeknu o tom, že si můžete přát. O tom, že si to můžete dovolit. Hodně z nás má pocit, že dostalo vlohy, dary nebo talenty, které prostě dostali. Dostali je do vínku, mají je jako talent. Tak proč by se s nimi nepodělili světu? Proč by vlastně neměli rozšiřovat to dobro? Protože mnozí z vás, nevím, jak to máte vy, ale já se cítím tak, že za prvé, kudy chodím, tudy léčím. A za druhé, že to je prostě moje poslání. Já mám pomáhat světu. A mám pro to udělat úplně všechno. Takže když to mám dělat, jak si za to můžu nechat zaplatit? Jak vlastně vůbec můžu chtít za něco takového peníze? A mám vůbec chtít ve svém životě peníze a hojnost? Já jsem už před 10 lety dělala channeling textu Ježíše Krista. Je mi úplně jedno, jestli ten text někdo napsal, nebo je to opravdu channeling, jako u spousty jiných knih a věcí. Je to prostě, že něco čtu a brní mi tělo, hřeje mě u srdce a vím, že to je pravda. A je úplně jedno, kdo to napsal. Takový pocit jsem měla třeba i z knih Carlose Castanedy. A je mi úplně jedno, jestli ten člověk žil nebo nežil, nebo jestli si to prostě všechno o Donu Juanovi Carlos jenom vymyslel a jestli se vůbec jmenoval Carlos. Jde mi o to, že si můžeme dovolit některé věci a když vlastně čteme tyhle texty, tak tyhle texty nám to říkají. Ty texty nám říkají, že můžeme být v hojnosti. Že jsme sem přišli na tenhle krásný svět, abychom se tady v té dualitě zažili vlastně i tyhle věci. Hojnost, radost a dostatek. Úplně všeho. A že si to můžeme dopřát. Že je to naše právo. Respektive možnost. Že si můžeme vybrat, jestli chceme být v hojnosti nebo nechceme. Jestli chceme být bohatí nebo chudí. To je naše volba. Jestli chceme být zdraví nebo nemocní. Možná, že si říkáte, že to přece není naše volba, že přece každý sem přichází s určitými dary a vlohami a že se rodí do určitých míst a že by se mnou jistě děti v Africe nesouhlasily. Ano, máme tady něco jako předurčení, osud. Ale cest je mnoho. A já si myslím, že i to, že jsme si vybrali tuhle inkarnaci, na nějaké úrovni jsme si ji prostě vybrali, naše duše si ji vybrala. Je to šílené si uvědomovat, že i takhle strašné příběhy, jako jsou třeba ty africké, si některé duše vybrali. A co my víme, co to je za duše a co my víme, co to je za jejich zkušenost, kterou si tady chtějí projít. A nebudu mluvit teda o takhle extrémních případech, jako je třeba Afrika, budu mluvit o nás. Já si myslím, že u nás, v naší republice, která je svým způsobem něčem chráněná, protože ty druidské vrstvy energetické tady pořád jsou. Já třeba žiji na úpatí Orlických hor a cítím to tady velice silně. A je to v nás. Je to v nás. My jsme tady, máme Prahu, náš práh do jiných dimenzí a myslím si, že naše republika je prostě něčím chráněná. Že máme možnost tady rozvinout opravdu vysoké vibrace. A záleží na nás, jestli tomu uvěříme, jestli se toho chopíme nebo ne. Je to prostě naše věc, naše volba. Už tím, že jsme se inkarnovali do téhle republiky, tak jsme si dali velikou možnost toho, že můžeme žít v hojnosti a dostatku. A záleží to jenom na nás. A kdokoliv nám může ukázat dveře, že můžem, ale projít jimi musíme sami. Takže když se ve vás řekne, že můžete, že si teď řeknete, můžu žít v hojnosti a dostatku. Věříte tomu? Co vám to udělá? Znám spoustu takových drobných cvičení, které se na tohle skvěle hodí a jedno si tady můžeme rovnou ukázat. Můžete si zavřít oči a na chvilku se uvolnit. Uvolnit si hlavu, obličej, ramena, krk, paže,
lokty, předloktí, ruce. A celou páteř od vrchu až dolů. Vnitřní orgány. Pánev. Zadek. Stehna. Kolena. Lítka. Chodidla. A teď si představte, že v duchu sevřete ruce, uděláte z nich mističku. Přijde někdo a do těch rukou vám sype peníze. Říká, tohle je všechno, co můžeš dostat. Veškerá hojnost je tady pro tebe. Chceš ji? Přijímáš ji? A ty mince padají a padají a jejich tolik valí se velikým proudem. A co vy? Držíte ty mince? Nebo vám utíkají pod rukama? Nebo se nedaří mít ty ruce sepnuté? Nebo si říkáte, tohle už stačí, víc už nepotřebuju? Nebo je to tak ohromný proud, že ho držíte úplně náruč těch zlatých mincí, která sahá až někam do nebe. Hluboký nádech, hluboký výdech a můžete otevřít oči. Tak jak jste se cítili, dopřáli jste si hojnost. Bylo jí tolik, že jste nevěděli, kam s těmi mincemi a proud toho zlata tekl až někde vzhůru do oblak. Nebo vám sotva zbylo něco v rukou? Bylo vám u toho dobře? Nebo jste měli pocity viny? Bylo vám skvěle a báječně, co s těmi penězi uděláte? Nebo to bylo trošku blbý? Čeho jste se báli? Báli jste se svého charakteru, protože kdo je bohatý, není šťastný? Nebo jakou jinou lež jste v životě slyšeli, abyste si nedopřáli hojnost? Hojnost úplně všeho, hojnost zdraví, hojnost přátel, hojnost skvělých vztahů, hojnost krásné práce, ideálních klientů. A samozřejmě hojnost materiální, protože když máte hojnost a máte dostatek, tak máte svobodu a máte moc a můžete toho tolik v životě ovlivnit. A abyste si tady tohle dovolili a dopřáli, musíte něco v sobě pustit. Něco, co vám nedovolí tu hojnost přijímat. Jak jsem mluvila o těch channelinzích toho Ježíše, tak on tam mluví k nám, nazývá nás pracovníky světla. A říká, že všichni tady můžeme žít v hojnosti a dostatku. Že proto jsme sem přišli, abychom si zažili tuhle existenci tímhle způsobem. Dovolte si to, už je prostě čas. Už přišel ten čas. Už přišel ten čas té možnosti toho žít v hojnosti a dostatku. Už přišel ten čas, že za to nebudeme perzekuovaní, za to, kým jsme ve své podstatě. Já jsem třeba hodně dlouho se bála vůbec vylíst z kůží na trh, ukázat, kdo jsem. Protože jsem prostě věděla, že jsem za to byla upálená. S kamarádkou tomu říkáme takový komplex husa. To byl náš problém. A já už nechci dále schovávat svoje možnosti, svoje talenty a svoji sílu. Protože cítím, že přišel čas to ukázat světu. Že přišel čas podělit se o to všechno, co umíme, co námi protíká, co vidíme,
co jsme nazbírali za zkušenosti, které jsme si dali do určitých souvislostí. To vše přišel čas ukázat světu. Svět už je na to nějakým způsobem aspoň trochu připraven, aspoň tak, že nás za to neupálí. A je třeba, aby vaše duše slyšela takové ty prastaré, hluboké pravdy, které tu duši uklidní. Třeba tu, že všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku a už je to za náma. Už je to pryč. Už to tady bylo. A přijdou jiné věci a jiné zkušenosti. Ale tohle už ne. A ještě možná v nás pořád přetrvává pocit, že by mohlo. I mě to vhání slzy do očí. Ale už to nebude nikdy v takové míře, aby nám to šlo takhle po krku. A proto dovolte si přát. Dovolte si chtít víc. To neznamená, že jste nespokojení se stavem, ve kterým jste. To by konec konců ani nefungovalo. Přijmout stav, ve kterým jste, a poděkovat za něj, je základ toho, aby se dál věci mohly dít způsobem, kterým vy chcete. Aby dál mohla jít ta cesta toho konání dobra, té vaší změny. Protože v momentě, kdy budete nespokojení a nebude vám dobře samotným se sebou, tak to, co budete si přát, ta kvalita, se tam nikdy nemůže odrazit. Spočítejte svá požehnání. Uvědomte si, co už teď všechno umíte. Co už teď všechno ve svém životě máte. Jakou hojnost ve svém životě zažíváte na různých úrovních. Co všechno jste dostali za dary a talenty. A můžou to být věci, u kterých si řeknete, tady tahle blbost. A na to jsou přesně ty zaklínací formulky. Tahle blbost tě neuživí. No a prosím tě, ty tvoje kraviny, radši běž dělat něco pořádného. A přesně tyhle věci jsou nakonec ty věci, které vy umíte s takovou lehkostí, že neumí nikdo jiný. A pokud někdo dělá něco podobného jako vy, tak je to někdo jiný než vy. Na každého člověka čeká jeho ideální klient. Každý máme co dát. Každý můžeme něco dát. Pokud chceme. Pokud se odhodláme, že můžeme. Že můžeme přijmout hojnost do svého života a že přišel čas. A já vám říkám, přišel čas. Teď je tady. Je tady ten čas, kdy vy dáváte světu. Svět na to čeká. A teď je třeba se odhodlat a jít ven a jít z kůži na trh a jít i s tím strachem, co se stane. Protože odvaha nespočívá v tom, že se nebojíme, ale že přesto, že se bojíme, můžeme mít fakt staženou prdel. Tak do toho jdeme, protože víme, že přišel čas a že je třeba překonat ten strach. Protože co nás nezabije, to nás posílí. A protože kdo se bojí, sere v síni. A mě to samotnou dojímá. Protože já sama se učím vylézat z ulity. Já sama jsem celý život měla strach z vlastní síly. A pořád jsou to ještě vrstvy, šlupičky a skulinky, kdy se mi to ukáže. Já sama jsem měla strach. Možná proto jsem hrála divadlo, protože tam jsem si mohla všechno zkusit. Bylo to úplně jedno, protože tam to bylo povolené, protože to jsem nebyla já. Ale teď už chci být já. Teď už to chci ukazovat za sebe. To neznamená, že nebudu hrát. O bože, děkuju za všechny nádherné role, které ke mně ještě přijdou. Ale je to o tom, že si to můžu dovolit i jako já. Ne schovaná za nějakou roli nebo za nějakou značku, předmět. Jsem to já. Já mám co dát světu. Tohle si dovolte. Dovolte se ukázat. Dovolte si uvědomit, že nikoho neobtěžujete. Ale naopak svět na vás čeká. Svět vás potřebuje. Vy mu naopak prokazujete službu tím,
že se ukazujete a že nabízíte sami sebe a všechny ty báječné věci a dovednosti, které umíte. Ty souvislosti, kterých si jste vědomi, zkušenosti, které jste nazbírali za čas toho, kdy jste se to učili nebo jste to dělali. Když na to budete pohlížet takhle, tak není problém ani prodej. Tak není problém ani reklama. Protože vy vlastně děláte laskavost všem těm svým budoucím klientům a klientkám. Tím, že jim dáte část vás. Protože když se pohybujeme v určitém poli určitých lidí, tak nasáváme z toho jejich pole to, kde jsou oni a kde my ještě nejsme. My se neučíme tím, že si pamatujeme věci. To je jenom velice malý procento toho, co se učíme. My se učíme tím, že jsme s tím člověkem. Tím, že nasáváme z toho člověka. Tím, že nasáváme jeho energii. Že nasáváme to, kde nás to spojuje a kde ten člověk už ví o malý fous, třeba jenom. Víc než my. A ne, že by to věděli intelektuálně, protože my spoustu těch věcí taky víme intelektuálně. Ale ještě nám to nedoteklo. Ještě nám to nedošlo do toho těla. Dovolme si to tam dojít. Dovolme si tím projít. Dovolme si zapomenout na všechny ty věty typu prosím tě, nepředváděj se, které jsme určitě v dětství někde zaslechli. Já tedy rozhodně. A tak se bojím předvádět. A kdybyste věděli, co mě to stojí sil, jít z kůží na trh a předvádět se. Ne svou roli. Ne být někde schovaný za nějaký příběh, ale sebe. Předvést v plné síle sebe. Je to čím dál lepší. S každým natočeným videem, s každou natočenou prezentací, kdy ukazuju, kdo jsem. Kupte si mě. A stejně tak je to s vámi. Všichni v sobě máte něco úžasného a jedinečného, něco tak nádherného, že to máte jenom vy. Je to jenom vaše esence. I kdyby měl někdo něco podobného, tak je to podobné. Není to to, co máte vy. Je to váš talent. A talent znamená svěřené. Talento znamená svěřené. Vy jste něco dostali do vínku. Kdo vám to svěřil, ať už to nazýváte jakkoliv. Co s tím uděláte? Necháte to někde schované? Zasuté? Aby vám to nikdo nevzal? Nebo to dáte do oběhu? Aby se to mohlo rozmnožit. Protože dobro kráčí takovými cestami, jakými si vy ani já neumíme představit. Poskytněme tu možnost té cesty. Poskytněme tu možnost dát se v šanc a nechat se. A svět, ať se udějí zázraky. Protože, jak se praví v mé jiné oblíbené knize, Pabla Coela, alchymista, kterou mimochodem poslouchali už moje děti jako malé a moc to doporučuju, protože existuje nádherná dramatizace. A tam se říká, že pokud něco doopravdy chceš, tak se celý vesmír spojí, aby se to mohlo uskutečnit. Takže já vám moc přeji, abyste se naučili správně si přát a dovolit si to, že si můžete přát, že můžete chtít víc. To neznamená být nespokojení s tím, co máte. To znamená spočítat svá požehnání, přijmout je, poděkovat za stav, ve kterým jste. Ale neznamená to, že nemůžete chtít víc. Můžete. Můžete chtít tolik,
že možná ani teď nemáte představu, kolik všeho můžete chtít. Vaší esencí tady na zemi je hojnost, vy jste hojnost. Dovolte si ji žít. Dovolte jí nechat plně se projevit. Dovolte skrze to, že budete spojení jako sloup s tím principem na nebesích, uzemnění v té matce zemi, být tím světelným sloupem, který tady rozdává radost. A přitom skrze něj ta radost a hojnost taky teče. Dovolte si žít v radosti a hojnosti. Dovolte si být šťastní. A ukažte se světu, aby o vás věděl. Protože je čas.